Dobrý den, v obě družstva jsou připraveny k zahájení utkání první ligy, 17. kolo první ligy házený mezi domácím mužstvem tělovýchovná jednotka Jižní Město Chodov a hostujícím týmem HCTJ Náchod. Je to utkání 17. kola první ligy. Na podzim utkání v Náchodě vyhrali domácí z Náchoda 24-19. Skončilo rozlosování a zahájení provede mužstvo z Náchoda, kde 16. Freiberg, 11. Klouček na středu, 6. pravá spojka Osoba, pravé křídlo Resel Vojtěch, levá spojka Rachový Ján a levé křídlo Nosil Michal. První akce hostujícího týmu a je tu hned 7metrový hod, když Bitman střelu vyrazil, na 7metrový hod je připravený Klouček a úspěšně proměňuje to naznačení svůj gól. Takže rozehrál byl domácí, měl stavu 0-1. Na rozehrávku Chodova přišel Pavel Koenig. Tomáš Turek na spojce, nahrál na Indru Hanuse, který dohrává na křídla a úherka a jeho střela končí na tyčky a v autu, to znamená, že balón je rukou hostujícího týmu, který se pokušuje rychle protiútok, střela do tyče taky, ale hosté ještě nechytili odrazený balón a pokračují ve svém útoku. Dohrávka do křídla a zase individuální akce přehod brankáře z křídla, Ratislav tam nosil a hosté vedou 2-0. Probíhá druhá minuta a rychle start do hry se povedal hostujícímu týmu. Nepřesná rozehrávka Ondreje Hanusa, z toho pramení rychlý protiútek, Klouček číslem 11 nekompromisně proměňuje a je to 3-0 pro hostující tým. Rozehrávka domácího týmu, který hraje zleva Štěpán Valíka, Tomáš Turek, Pavel Koenig, Ondra Hanus, Štěpán Uhorek, z pivotu Marek Bareš. Ondru Hanuse, ale pokračuje hráč, ztratila chyba a znovu break ve třech hráči, ale individuálně prochází Freiberg Petr a střílí čtvrtý gól, takže ve 3. minutě hosté vedou 4-0 a dochází k rozstřídání v sestavě domácího týmu. Do hry dostal místo Ondreje Hanuse Daniel Marcinek. A organizuje Pavel Koenig za další útok domácích, který doposud byli neúspěšní ve hře. Marcinek faulovaný, přerušená hra a znovu to rozehrávka do ultimatového hodu. Pavel Koenig, Tomáš Turek. Pavel Koenig ale byl ubraněn, takže je to jenom 9metrový hod. Daniela Marcika skončila od brankáře v autu, takže probíhající v 4. minutě ve stavu 0-4 pokračují útoku hráči hostujícího týmu. Klouček rozehrává znovu číslem 3. Rachový Ján, jeho střela nepřesná, to je rozehrávka Chodovsky. Daniel Marcinek, Tomáš Turek, přichází znovu Pavel Koenig do hry. Pavel Koenig faulovaný, je to brankovišti, takže 7metrový hod pro prospěch domácí.
takže kuprem bude Tomáš Turek. Bránku hostujícího týmu nevidíme, pouze brankáře. Je to teraz brány. Hra Tomáše Turka, nastavený bránkář a přerušená hra po faulu a rychle protiútok hostujícího týmu. Strata balónu. Štěpán Vladyka a střílí první bránku domácích. V 5. minutě střílí první bránku, ale hned nasleduje rychlý protiútok hostujícího týmu. Do nekompletní sestavy domácích. Dohrávka do pivotu a faul a je to znovu Štěpán Vladyka, který dostal balón, ale rozhodčí hru vrátil do bránkoviště domácího týmu, odkud se bude rozehrávat. Takže znovu útok domácího týmu, který se bude pokoušet o skorigování nepříznivého stavu v probíhající 6. minutě 1-4 pro hostující tým. Pavel Kenek, Pivot, Daniel Marcinek, Tomáš Turek. To byl faulovaný půstřelby, takže rozehrá se 9metrového hodu. Tomáš Turek, Pavel Kenek, Daniel Marcinek. A to je žlutá karta pro hostujícího hráče. Kopal na Marcinka. Technická strata Daniela Marcinka. Dohrávka do pivotu a nekompromisně, ale ne. Dostěná bránka. Takže čau. Nepřesná nahrávka Tomáše Turka a hosté z toho je svůj 5. gól. Na straně domácí je spousta technických chyb, jako teď Tomáš Turek, který nahrál přímo do protiútoku šeferového musa, takže domácí v 7. minutě prohrávají 1-5 a pokoušejí se korigovat na příznivou stav. Tomáš Turek a jeho střela skončila se mimo bránu hostujícího brankáře, takže hosté nadále vedou 5-1 a mají možnost se skoro navýšit. Nekompromisná střela Prachového Jána, který nekompromisně střílí gól a zůstane na 6-1 ve prospěch hostujícího týmu. Nepřesná střela Pavla Keniga, dohrávka. Ale dobrý obraný zákrok Tomáše Turka. Postupná rozehrávka hostujícího týmu, rozehrává Kouček na středu přes osobu a Freiberga. Tam není momentálně ve hře. Dohrávka do pivotu, neúspěšný. Čau, Ludo. Nechal to zase drazy, jo? Dík. Pokračuje útok. Kouček prošel obranou. Chodová. A je to 9. minuta, kdy si domácí trenér vynuceně bere oddychový čas. Probíhající 9. minutě prohrávají domácí 7-1 a skoro je nepříznivé. Končil rychlý čas domácího trenéra a Bareše, který doufejme dobře nažhavil domácí hráče, aby se pokusili korigovat nepříznivé skóre. Probíhající 9. minutě 1-7. Tak, budeme se tím pokračování. Marek Barek rozehrál do pravou stranu celovského útoku a teď tam organizuje
Tomáš Turek zase nepřesně, jeho třeba skončil vedle, takže další možnost pro hostující tým. A střela osoby vysoko nad, takže rozehrávka. Technická chyba Pavla Keniga a je to další gól. Pavel Kenig, který dribloval, tak rozhodčí ukázali, že to bylo čisté vypustnuté balónu a pokračuje těžký atak náchodského týmu proti domácím. Ten úderek z pozice křídla znovu neprostil obranu týmu. Dohrávka do pivotu. Skončila na tyčky, zachytený balón. Pokud za rychlej protiútek. Tomáš Turek. Faulovaný. Hráč 69, Daniel Marcinek. To je žlutá karta hostujúceho hráče a znížení na 2-8. Dochádí prostředění, kde zraněný Marcinek vystřelil Ondrou Hanosel a v 10. minutě ve stavu 8-2 bude útočit z Náchoda. Výborný zákrok Ondreje Slavy, v obraně faulovaný Richard Lichtmann, pokus o rozehrání rychlého útoku. Stefan Vladyka, zase technická chyba a zase další ztráta pro domácí tým a pokus o rychlý protiútok. Dohrávka do pivotu a je to další gól. Po další technické chybe zbytečně inkasuje družstvo Chodova gól a je to 9-2 pro hostující tým. Probíhající 11. minutě. Další prostřídání v domácím sestavě, do pivotu přichází Kaštánek. Pavel Kenig organizuje hru. Ondra Hanus naraz na Tomáše Turka, jeho střel znovu vysoko nad, nepřesné, takže jeho úspěšnost je rychlý v prvních 10 minutách. A to je bleskový protiútok soupeře. Náchoda, který kombinuje nepřesná náhrávka, kterou Stefan Vladyka. Dohrávka na Stefana Uherka a útoku 4-1 konečně domácí znížili ze hře na 3-9. Prostřídání na straně hostu. Na rozehrávku s číslem 15 přichází Patrik Černík a vlastně do pivotu. Na rozehrávce je Jan Lojda s číslem 10. Pravou spojku Vítek Martin. Hostil světím poslal na hřiště mladý hráče. Do takového sporu si to může dovolit. Zase nepřesná dohrávka do křídla, pokus do střelu. A Ondra Pleva vyčesnal, rychlá dohrávka na Stefana Uherka, který nezpracoval a dorazil do bránky, ale jeho střela skončila mimo bránu. Takže znovu hostující tým rozehrává balon. Zase z pozice pivota chvíli Jan Hrachový, 10. gól. Na straně domácích. Trenér už neví, jak by to prostřídal. Je to 10-3 pro hostující tým. Další pokus, nepřesná nahrávka, kterou znovu musí rozehrávat Ondra Hanus. Znovu nepřesná nahrávka, ne přesně do ruky a faulovaný Řezábek, takže rozehrávka pivota Kaštánek na Keniga, Řezábek, hrávka na Andreje
Januse, který střešuje pozice v prostoru brankáře a znižuje na 4:10. Připravené začínající 15. 14. minutě. Domácí družstvo nekompletní. Nejlepší střelec Němeček je zraněný a je vidět, že jeho góly mužstvu Chodova schází. Krásný zákrok Ondřeje Hlavy v bráně, když rozskok zachytil, pěkně zpracoval. Pokus o rychlý protiútok. Do křídla Řezabek, jeho střela. Zase brankář vyrazil do autu, takže vyvedá Patrik Postel, který se objevil na levém křídle chodovského týmu. S Pavlem, takže žlutá karta pro hráče číslo 15. Řezabek znovu neprostřelil, ale míč byl už v autu, takže balón dostal v rukách chodovských hráčů. Pavlovaný Ondra Hanek dozadu, ale je to jenom 9metrový hod a pokračuje postupný útok hráčů Chodova. Střela Uherka s Pavlem, letěla mimo. Trestně hoduje prospěch domácí, zdvižená ruka, takže pokus o střelbu do 12 metrů. Blokovaná střela Štěpana Uherka, takže je to roh. Štěpan Uherek znovu neproměnil, ale Pavel Šenik vybojoval míč a Pavlovaný při střelbě vyložené šanci, takže 7metrový hod ve prospěch domácích. Na jeho exekuci přichází tentokrát Štěpan Vladíka, který byl tradičním exekutorem, i když první 7metrový hod střílel Tomáš Turek. Štěpan Vladíka a proměňuje, i když to bylo zásahem brankáře, takže v 17. minutě skoro 5:10 ve prospěch hostujícího týmu. Postupný útok hostujícího týmu. Blokovaná střela, brankář hledá, jestli se tečoval, ale rozhodčí řekl, že je to rohový hod, takže balón v rukách hostujícího náchoda. Je to průraz. Doravka do křídla na Patrika Postelta a jeho technická střela pod nohy. To gól na straně domácích a je to 6:10. Skoro se nám trošku změnil ve prospěch domácí, už to není nepříznivě o 6 gólů, ale jenom o 4, takže znovu bude pokus o útok na straně domácích, když tentokrát je balón v rukách hostujícího týmu. Hosté ještě vybojovali ztracený balón a znovu do prostoku. Přes pravou stranu obranu Chodova a je tu gól díky domácích hráčů, takže znovu je to o 5 gólů do prospěch družstva Náchodu. Patrik prostřídaný místo Štěpana Uherka vychází do křídla Lukáš Vítek.
11 domácich. A Žežábek nespracoval balón. Solový únik hostujúceho týmu, ktorý však Patrik Černý nepromienil. A Ondra Hanus prostoku znižuje za stejnom na 4 góly, takže 7-11 v 19. minúte. Žlutá karta pro Lukáše Víčka, ktorý podklou za zachytil hráče hostujúceho týmu, takže pokračuje útok hostujúceho týmu. Kombinácia hostujúcich hráčov. A Kousek, jeho střela do brevna, odrazený bal zachytil Ondra Pleva, ktorý sa pokusil o rýchlu rozehravku. Dohrávka do křídla, nabíhající Pavel Kenik dohráva dohrán do křídla. A Lukáš Vítek snižuje na 8-11 v 20. minúte. Se domácím podarilo znovu korigovat nepříznivé skore a snížit náskok soupeře na už pouci 3 gólů. Žlutá karta pro lavičku hostujúceho týmu. Jsme ještě upozornili, že trenéra dělá Petr Šulc a vedoucí mužstva je Ivana Lojdová. Kombinácia hostujúceho týmu. Jiří Klouček neprošel přes obranu, ale balón zůstal v rukách Náchoda, který útočí dál. Výskot z tribuny, takže pokud přerušená hra, rozhodčí si vyjasnil situaci a útok hostujúceho týmu. Pokračuje útok hostujúceho týmu. Překvapujúci podstřel z levej spojky. Pokud rýchlej protiútok domácí, kde Patrik Postol byl postrčen do Jiřího Kloučka, takže je to 9-metrový hod. Znovu prostřídání na straně domácích. Pavel Kenik na rozehrávce. Na pravou spojku přichází Daniel Marcinek a tam Lukáš Vítek. Prajem chvíle. A Žežábek znovu nespracoval balón a pokus o rychlý protiútok hostujúceho týmu. Střela na hlavu Ondreje Plevy a znovu dochází k rozstřídání. Žežábek, který nespracoval balón, to vystřídá, přichází na jeho pod zase Ondra Hanus, který byl na svém místě levé spojky. Se dotyče, ale brankář to jsme neviděli, protože z toho místa to není vidět. Brankář si vrazil balón do brány a je to 9-13 prospěch hostujúceho týmu, takže ho se rozehrávají po nešťastné bránce, kterou si David Kocian vrazil nešťastně sám do brány po střele do tyče. Kombinácia hostujúceho týmu, rozehrávka přes Petra Kloučka, teda Jiřího Kloučka, třeba do tyče, zachytí na straně domácích. Pokus o rychlý protiútok, domácí tým to uklidnil, protože už to byla přesunutá obrana náchoda, takže pokračuje postupný útok, zase s Pavlem Kenigem na prostředku. Na post pivota domácích přichází Tomáš Turek, který si šáhnul na balón a začíná akce. Dohrávka do křídla, Patrik Postol znovu neúspěšně pouze střelu.
pouze střelil. Dohrávka Tomáše Turka a jeho střelu hranice 6 metrů. Brankár znovu vytěsnal do autu, takže skore se nemění a je to 9:13 probíhající 24. minutě. A jednou pokračuje dobývání domácí bránky ze strany hostujícího týmu. Útok organizuje Jiří Kouček. Dohrávka do křídla. Nespracovaný balón. Brankoviště a rozehrává Ondra Pleva. Tady prostřídají na straně domácích. Patrik Postel, Ondra Hanus, Pavel Kenik, Daniel Martinek, Lukáš Vítek. Prostřídá se celá lajna domácích. Těžký faul na Pavla Keniga a ještě červená karta pro Martina Vítka a vyloučení a současně 7metrový hod ve prospěch domácích. Na exekuci 7metrového hodu přichází zase Štěpán Erniger. Čas zastaven 24:15. Štěpán Vladika se připravuje k exekuci. A celou křičky přijeli bránku a znižuje na 10:13 probíhající 25. minutě prvního poločasu. Takže domácí se budou bránit, ale 6 proti 5 domácím hráčům. Obrana domácí připravená, ruce zvednuté a postupně obrana útoku hostujícího týmu. Ta osoby nepřesná a Ondra Pleva bude rozehrávat útok domácí. Ondra Hanus se přesiluje na post pravý spojky, Daniel Martin na post levý spojky. Dohrávka na Patrika Postu, takový je znovu neúspěšný. Pozice křídla nastřeluje znovu pouze brankáře hostujícího týmu. Martin, takže 9metrový hod. Pavel Kenik individuálně prošel do brankoviště. Hostující hráči vyčítají Pavlu Kenigovi, který byl faulován, je 7metrový hod. Takže 7metrový hod byl prostě domácí. A exekuci se chystá znovu Štěpán Vladika, prostřídaně v braně hostujícího týmu. Do branky přišel Lesl, číslem 12. Takže Štěpán Vladika, další pokus na skorigování skóre. Teď si brankáře, ale proměňuje to 11:13 pro při 27 minutě. Domácí a současně staví nepřiznaný stav a trenér hostujícího týmu Petr Šulc si bere oddychový čas. Takže ta porada pro hostující tým, rovněž pro domácí. Končila porada hostujícího týmu, time vyčerpaný. První půli a rozhodci čekají na pokyn časoměry, aby dali znamení po pokračování ve hře. Takže teď až uplynul čas
určený pro time a hosté pokračují 5 hráči proti 6 domácím a už jsou kompletní, takže 6 hráčů proti 6 a útočí postupným útoku. Na rozehrávce Jiří Klouček, rychlá kombinace od týmu a střela Rakového Jána, který prostřelil Ondřeje levu směrem tyči, ale se mu to odrazilo nešťastně do brány. Krásná střela Ondřeje Hanuse do Šibenice a je to znižené znovu na rozdíl 2 gólů 12-14. Pokus o odpověď ze strany hostujícího týmu. Přihá kombinace s Jiřím Kloučkem. Ve střelbě se připravuje Jiří Klouček a individuálně prostřelí do brankoviště a svoji šanci proměňuje. Takže 12-15 začínají v 28 minutě. Blokovaná střela na Marcinka, končí na mezi a pokus za rychlý protiútok hostujícího týmu. Dohrávka do křídla. A je nám faul. 9-metrový hod, to je prostě hostujícího týmu. Takže postupná rozehrávka. Pěkný zákrok Ondřeje Plevy. Rozehrávka přes Ondřeje Hanuse, který byl favlován. Takže 9-metrový hod. Se dostalo v střelecké styči a znižuje znovu na rozdíl 2 gólů. Čas 28:45 a je to 13-15. Ale na druhé straně dohrávka do pivotu, kterou sice Ondřej Pleva vyrazil, ale je to odpískaný 7-metrový hod, kterého exekutorem bude Jiří Klouček. I když si málem šáhnul na to Ondřej Pleva, tak je rotovaná střela Jiřího Kloučka, skončila v Šibenici a je ten hráč se kolegovými zkušenostmi, dokáže se šance proměňovat. A Ondra Hanus potvrzuje, že při střelecké styči a 20 vteřin před koncem prvního poločasu znovu znižuje na rozdíl 2 gólů, takže 14-16 ve prospěch hostujícího týmu a je tu ještě 15 vteřinová časová relace ve prospěch střela nás, rychlá rozehrávka, takže je to poslední vteřina a končí nám první poločas za nepříznivého skóre pro domáce 14-16. Trenér hráči se vdrají do šatny, takže pauza. Rozhodčí i hráči se nám vrátili do hry. Budu poprosit jenom kameru, jo. Tak, tentokrát zahájil hru hráči Chodová, který to tak začal za nepříznivého stavu pro domácí. Ondra Hanus dohrál do křídla a Štěpán Uherek byl to s přešlapem, takže ztráta balonu a rozehrávají odsudující hráči, kteří vedou 16-14. Takže neúspěšný začátek domácího týmu.
ktorý zmenil svoju taktiku a to prostřídanie hráčov a jednotlivých kombinácií zblokovaná strela. Hostujúci hráč sa neprizná bloku, takže rozehrávajú z autu hráči hostujúceho týmu. Prekvapujúca strela na Hrachového a je to 14-17. Prostřídanie na straně domácích, kde přišel pivot a pan Vladika, ktorý hraje vysúteho hráče, tentokrát faulovaný. A je to znovu červená karta pro hostujúceho hráče. Jan Hrachový dostal červenú kartu. Je to faul zezadu s faulem, takže na 7-metrový hod na straně domácích přichází Štefan Vladika a uvidíme jeho další pokus, tentokrát třetí. 7-metrový hod. A znovu úspěšný a je to znížení na 15-17. Takže přesilová hra na straně domácích. Domácí vysunuli obranu na Jiřího Kloučka, kde ostatní hráči rozehrávají postupně a pokusují se na našej hru z jedné na druhou. Taková sice strela, ktorá však bola zblokovaná a rýchly protiútok domáceho týmu. Takhle domácí dopadli prostřídanie. Do hry vychádza Pavel Janik. Organizuje další útok domácích a pokus o znižení. Torek zpomalená pohra. Tomáš Turek v záběhu, ale jeho střela mezi nohy brankáře se odrazila do břevna a rychle protiútok Jiřího Kloučka, dohrávka do pivotu a jednoznačný gól. A je to znovu o 3 góly. Rozstřídání v domácích, Tomáš Turek odchází a na jeho místo přichází Marek Bareš. On to nechtěl měnit. Ty prachy velký. Nezasílil. Dohrávka do středu a Štefan Uharek znižuje na 16-18. To je hráčka hostujícího týmu, který bude 13 vteřin hrát v oslabení. Postupná kombinace. Kontakt mezi dvoma hráčmi, rozhodčí ho přerušil, jestli je všechno v pořádku, pokračuje se ve hře. Chvíľka doby o to neprošla, rýchla nahrávka na Štefana Vladiku a jeho střela končí na břevně z vyloženej šance a zase nepromění akcie. To hned reaguje rychlý protiútok. Ktorý nedotáhli ani hosty do gólového zakončení, takže pokračujú domácí hráči a je to 16-18. To se to dívat, když takovou šance nepromluvuje. Takže 5. minuta druhého poločasu, domácí prohrávají 16-18. Daniel Martinek proskoku mezi nohy brankáře znižuje na 17-18. Kombinace hostujícího týmu.
tu znosila. Obraník. Zase. Strata balónu na strane hostujúceho týmu. Uklidnenie na strane domácich, prostřídanie hráčov, odchádza Tomáš Turek a Štefan Vladika. Vychádza Pavel Kenik a Marek Bareš na post pivota. Faulovaný Pavel Kenik, ktorý sa neodehral balón, ale si brzdil útok domáceho týmu. Takže ďalší pokus domácich hráčov o zníženie. Pavel Kenik znovu se šťastím promenil, když brankár už v dnešnom zápase si druhýkrát chycený balón vrazil do bránky, takže čas 7. minúta druhého polčasu a skore zrovnané na 18:18. Nastupná nahrávka strata balónu a pokus o rýchly protiútok. A Tomáš Turek tentokrát promenuje a domáci vedou 19:18. A hned následuje rýchly protiútok hostujúceho týmu a pokus o srovnanie nepříznivého skóre. Pojď. Žlutá karta pro Daniela Marcinka. Kdo drží ze zadu? Ne, nedrží. Jako vyšší. Brankovišti, tak je rozhraný útok. Štefan Vladika zase z pozice pivota úplne sám sa brankárem nepromenil svoji šanci. Rýchly protiútok hostujúceho týmu. Vrávka do pivota, nespracovaný balón, takže 9-metrový hod. Zranený Jiří Klouček. Rozhodčí kontroluje zdravotný stav. Pokračuje se ve hře. Pěkný zákrok Ondreje Klej, ale tentokrát se dohrá stav křídla a hosté. Konkrétně Michal Nosil srovnává v 9. minutě na 19:19. Rozstřídání na straně domácího mužstva. Na pozici pravé spojky přišel Štěpán Uharek. Hráč. Marek Bareš rozehrává znovu. Ondra Hanus, Pavel Kenik. Pavel Štěpán Uharek z záklonu střílí. Pěkný zákrok Ondreje Plavy v braně. Tentokrát střelu Nosila, Michal Nosila vyrazil. Střela po odpískaní, už byla pískano, takže 9
9-metrový hod a rozehrávka Marka Bareše. Pavel Kenik, Ondra Hanus, Štěpan Uherek, Lukáš Vítek, Pavel Kenik, kombinace domácího týmu. Celá Ondra Hanus tentokrát příčky byla vyražena brankářem, takže šance hostujícího týmu na získání vedení. Celá do tyče a tady zpracoval balón Štefan Madejka a dobíhající Patrik Postelt proměňuje šanci a dostává znovu domácí do vedení, takže 11. minuta 20-19. Rozehrávají hosté. Hostujícího týmu. Znovu střela do tyče a Lukáš Vítek získal balón. Dohrávka znovu na Patrika Postelta. Střela tentokrát do brankáře a rychlý protiútok zase na druhé straně hostujícího týmu. A je tu 7-metrový hod. Takže je tu možnost pro hostující tým na porovnání skóre. Takže kotrem 7-metrového hodu bude Jiří Klouček. V dnešním zápase všichni 7-metrového hodu proměnil, takže očekáváme jeho další pokus. A technickou střelou příčky je prostor Ondřeje Plavu a 12. minutě srovnává na 20-20. Dobře. Dohrávka do pivotu na Pavla Keniga, ale už byla pískané, takže znovu rozehrávka 9-metrového hodu a rozhodčí si vyžadali uklid hrací plochy, takže Časomíra, konkrétně Pavel Kenik starší, zajišťuje technickou činnost. Vydám pokyn pokračování ve hře, takže kombinace domácích. Kombinace mezi spojkami. Tentokrát střela Ondřeja Hanusa do tyče, ale míč zpracoval krásně Marek Bareš. A střelil z pozice pivota vedoucí gól domácího týmu. Musíte hrát pod klouzou, takže klid si nevyžadali, takže rozehrávka 9-metrovou hodu. Moc si organizuje Klouček. Dohrávka do křídla, ale Štěpan Uherek pěkně vybral z obraného bloku a prostřelil brankáře 6-metrové pásma a dostává domácí do dvoukolového vedení. Je tu tam hostujícího týmu a přerušená hra. Hosté si berou time, takže minuta. Skončil time hostujícího trenéra Petra Šulce a hostující tým bude rozehrávat po inkasované bránce. Čas 13:14 a domácí vedou 22:20. Je to tam pokyn pokračování ve hře, takže útočí házenkářský oddíl Náchodské. Vypíchnutý balón, který zpracoval Štěpán Vladyka, vybojoval a
rozehrávají domácí hráči, kteří mají možnost navýšit svoje skóre, které v 14. minutě 2 góly, takže vstupní útok domácího týmu. Pavel Kenik, Ondra Hanus, kombinace na středu, Štěpan Uherek, Ondra Hanus, dohrávka do křídla a Lukáš Vítek technickou střelou v tyči, chvíli gól a domácí vedou 23-20. Znovu rychlá rozehrávka na straně postupujícího týmu. Vybojoval Štěpán Vladyka, ale balón skončil na autu. To je útočí. Domácí obrana se posouvá. Kombinace hostujícího týmu, je to tu přehučeno, pokud do střelu. Ondra Pleva, výborný zasah, znovu další dohrávka do pivotu. A je to 2 minuty pro Patrika Postolka. Takže přesilová hra hostujícího týmu. Budu rozehrává Jiří Klouček, který tentokrát bude bez osobní obrany, takže hosté se budou pokoušet na další útok. Nabíhají si hráči. Balón nespracoval Ondra, ale vybojoval Štěpán Uherek a domácí tým přerušuje dvouklidně hru a dostupná rozehrávka. Na středu útoku přichází Pavel Kenik. A domácí oslabení si připravují útoční akci. Štěpán Uherek dohledal na Pavla Keniga, znovu Štěpán Uherek, který nespracoval balón, takže to musí znovu rozehrávat. A Lukáše Vítka. Kombinace Pavel Kenik, Štěpán Uherek. Jeho hra přerušena a je tu time trenéra domácích, takže v čase 15:44 si bere oddychový čas družstvo Spodová. Takže skončila pauza nebo time domácího trenéra a rozhodčí dají pokyn pokračování ve hře. Domácí tým bude hrát ještě 58 vteřin v oslabení. Pavlova na brankovišti, ale rozehrávat budou domácí 9-metrový hod, navíc je tu ruka rozhodčího, takže přijal si pokus o střelbu. Domácí hráč Lukáš Vítek a domácí vybojovali balón, který brankář vytěsnil do autu, takže pokračuje akce domácích. 25 vteřin v oslabení. Dohrávka do křídla na Štěpana Vladyka, který balónem mezi nohami dostal domácí už do 4gólového vedení a je to hra oslabení, takže to se hodnotí víc, 3 vteřiny a domácí už budou kompletní a už tady Marek Bareš dostane na svůj post na hraně domácího týmu. Tu rychlou kombinaci hostujícího týmu. A rozhodčí zase ukazují na potřebu úpravy hrací plochy. Zase technická služba Pavla Keniga staršího. Zase mír zajišťuje úklid. Čas 17:05, skoro 24:20, ale hosté jsou u balonu a rozehrávají 9metrový hod. Stala odtyčce do brány. Michal Vaněk proměnil svou střelu a snižuje na 24:21. Domácí kombinují a připravují si útok. Dostali prostřídání hráčů pro útočnou formaci. Na rozehrávce znovu Pavel Kenik.
Štěpán Uherek. Pravá spojka. Štěpán Uherek nespracoval balón a pokus o rychlý protiútok. Do šibenice. Je to vyzvené 24-20. Je to Pána Kloučka. Kloučka a dopady dalšímu oslabení domácího týmu a skore se zase změnilo prostě, je to 24-20, čili dva rychlé góly po sobě a hosté se znovu dostali do hry. Turek zbytečně vystřelil a je to ztráta a možnost pro útok hostujícího týmu, dohrávka do pivota. Kluci, prosím vás, tady kamera neviděl, jestli vás můžu poprosit. Ale jenom takhle, no. Díky. Díky. 24-23. Lukáš Vitek nespracoval balón. A doma to zahrál pěkně. Uklidnil hru. 46 vteřin oslabení, ale vedou už jenom o jeden gól. Technická chyba, ztráta a zase pokus o rychlý protiútok do hostujícího týmu. Leta balónu. Tady Klouček se pokoušel útok, ale nebyl rozběhnutý, jak to zpomalil, došlo prostřídání na té domácí, kde do obrany přišel Tomáš Turek. Dohrávka do křídla. Dohrávka do pivotu, krásné zpracování Petra Freiberga, je to další bránka v domácí a je to v čase 20 minut 10 vteřin srovnáno na 24-24. Každému prostřídání na straně domácí, kde se vrátil do hry znovu Ondra Hanus. Rovka Pavla Keniga, který mezi námi brankáře dostal domácí znovu do vedení v čase 20:44, čiže probíhající 21. minutě. A znovu je to na hostujícím týmu, aby se pokusil srovnat nepříznivé skóre. Osobná obrana Jiřího Kloučka. Nad a pokus domácího útok. Tomáš Turek, Ondra Hanus, Lukáš Vitek. A hosté hned proti útoku po chybě jmenuje Marcinka. Srovnání 25-25 a znovu dochází k prostřídání u domácího týmu. Probíhá 22. minuta, skóre srovnané 25-25, útočí domácí. Pavlovan ještě pan Uherek.
brankovišti, takže 9-metrový hod v prospěch domácího týmu. Na exekuci přichází zase Štěpán Vladika a další pokus o neúspěšný, tentokrát neúspěšný, z toho kamení rychlý protiútok. Střela Jokovička neúspěšná, takže domácí mají možnost dostat se znovu do vedení, když předtím neproměnil 7-metrový hod Štěpán Vladika. Začala 24. minuta. Dohrávka do křídla. A Štěpán Vladika, který chtěl přehodit 2-metrového brankáře, byl neúspěšný a hodil špatně do jeho rukou. Je možnost na straně obstujícího týmu. Dostala a Ondra Pleva zase nádherným zákrokem. Rychlá rozehrávka přes Marek Bareš i s Pavlem překonala brankáře a dostala domácí do vedení 26-25. Takže pokus znovu na straně družstva z náchodu o zrovnání skóre. Nadále do křídla. Balon vyboval Štěpán Uherek a pokus po repete Štěpán Vladiky, tentokrát úspěšně, je to 27-25, začínající 25. minutě. Takže repete se Štěpánovi Vladikovi podařilo a domácí vedou o 2 góly. Navratka do pivotu neúspěšná, je to s Pavlem. Rozehrávka na Jiřího Koučka. Ondřeje Plevy, Tomáš Turek faulovaný v brankovišti, takže pokus domácího další protiútok. Domácí to uklidňují, dochází k prostřídání. Do hry přichází Pavel Kénik. Do pivotu Mareš. A domácí znovu rozehrávají další útok. Začala 26. minuta utkání. Ukažují teď nahrávka na neúspěšná Jiří Kouček. A Ondrej Pleva byl prostřelen do brankoviště, když průzkačila osoby se od jeho ruky odrazila do bránky, takže domácí znovu budu pokoušet o získání dvoubrankového vedení. Štěpán Uherek překvapil tou střelou, když vypadalo, že bude nahrávat, vystřelil a proměnil svoji šanci střel do faulovaný hlas hostujícího týmu, rozehrávání 9-metrového hodu. Krásný zákrok Ondreje Plevy v brankovišti a domácí mají možnost se připravit na další útok. Nervózní trenér domácích po hrubé chybě, ale naštěstí se to podařilo zachránit. Takže domácí v klidu rozehrávají další útok. Tak probíhající 27. minutě, skoro 28-26. A Pavel Kénik překapující další gól a je to 29-26. Znovu pokus o rychlé rozehrání na straně hostujícího týmu a střela, kterou vyčesal Ondrej Pleva do autu, takže rozehrávka z brankoviště Chodová. A příprava dalšího útoku na straně domácích. Začala 28. minuta, posledné 3 minuty utkání. Domácí vedou o 3 góly a jsou v útoku.
Osobně obrana na Ondreje Hanuse. Dohrávka do pivotu a Marek Bareš v těžké pozice proměnili a domácí už vedou 30-26. Na točí se znovu pokusil o rychlý protiútok, ale hra byla přibrzdená, zpomalená, takže kombinace celou plochu obrany, dohrávka do pivota a pivot. Náchoda se nemění, takže Petr Freiberg příliš jeden ze svých dalších gólů a F1 na tomto poste hraje velmi aktivní a účelnou hru. Já to novinu mám. Tak to. Navolali Štěpán Luharek, takže rozehrávka 9metrového hodu, poslední 2 minuty utkání. Pavel Kenik Pavlovan. Štěpán Luharek si podržel balón v ruce a pak vystřelil tyči a dostal znovu domácí do 4-gólového vedení, takže minutu a půl před koncem vedou domácí 31-27 a hosté, který dnes měli vyloučený 2 hráče, se pokusili o skorigování skóre. Když hráč nachodá padnul a byl odpuštěný 9metrový hod a postup na rozehraní. Dohrávka do křídla a tentokrát Michal Nosil úspěšný. Začala nám poslední minuta utkání a domácí mají v rukách balón a vedou 3 bránky. Vstupná kombinace. A už se ozývá z tribun, které štěhali potlesk diváků za předvedenou hru. Štěpán Uherek prostřeluje brankáře a domácí vedou 32-28, když dokonce utkání zbývá 27 vteřin a hosté se pokusí pouze o vylepšení nepříznivého skóre. Slyšte to, 10 vteřin. Odpracovaný balón. Jednu vteřinu před koncem a je to 32-29. Do další doby na kolové přijeme radost a potlesk domácích fanoušků a diváků a radost domácího týmu po 2 domácích porážkách konečně vítězství nad nepříjemnými soupeřem na Náchodách. Podání svěru.